Ahoj, já jsem Romča. Já jsem Štěpy. A vítáme tě u dalšího dílu podcastu Úplně normální. Dneska si dáme takový filmový speciál, a to přímo gay speciál. Projedeme si a zhodnotíme si filmy, které jsme tady s Romčou za poslední dobu viděli a dáme vám na ně recenze. Takže všichni milovníci umění, jdem na to. Ještě než začneme, tak vám chceme poděkovat, že nás podporujete na HeroHero, že si nás předplácíte, ale taky, že nás podporujete na sociálních sítích. Ale na tom HeroHero teďka můžete vidět epizodu, kde probíráme a testujeme naše gay radary. Ty jsi totiž, Romčo, se mi tady chlubil celý 2,5 roku, co spolu chodíme, že máš úplně brilantní gay radar a pokaždý, když někoho vidíme na ulici, tak vždycky řekneš, to je určitě gay. Mně se to celou dobu nezdálo, celý ty 2 roky, tak jsme si to tam otestovali a ukázalo se, a to vám nebudu říkat, protože si musíte předplatit to HeroHero. Ano, a najdete tam další zajímavé a opravdu, dá se říct, pikantní epizody. My tomu říkáme epizody, které nechceme, aby viděly naše mamky. Ano, jako třeba epizodu, kde jsme si projížděli naše sociální sítě a kdyby teda tvoje mamka věděla, co tam máš za chlapce, tak by se asi pěkně podivila. Já jsem se bál toho slova projížděli. jdeme dál. Jdeme dál, dobře, jdeme radši dál. No, máš rád gay filmy? Já je nikdy neměl rád. To bych tady hlavně jako dost zdůraznil. Je to asi divný, protože sám žiju s mužem, ale mě vždycky vadilo koukat třeba na ty 2 chlapy. Mně to přišlo hrozně nepřirozený. Jak jsem byl z těch filmů zvyklý, že tam je vždycky holka kluk, tak najednou, když jsem tam viděl, já myslím, že tam byl jako nějaký problém, myslím, že tam u mě bude nějaký problém, samozřejmě. Asi trochu bude, no, bych typoval. Trvalo mi, než jsem se na to zvykl a myslím si, že prvně, kde jsem si to úplně, což je dost pozdě, úplně nejvíc jako uvolnil, 100%, že předtím to už bylo třeba 80%, ale jako 100% jsem si to uvolnil u Srdcerváčů, u toho seriálu. Tam jsi přišel jako v klidu, v pořádku při sledování, jo? Mě to nenarušovalo nějak. Jo, že to bylo všechno v pohodě. No oni totiž ty gay filmy nejsou většinou moc pozitivní, většinou tam jsou nějaký dramata, nepřijetí, nebo hodně filmů je třeba o HIV, to je taky takový jako drsný, takže opravdu je málo těch pozitivních gay filmů, kde by to vlastně dopadlo dobře. Ano, až v dnešní době se konečně natáčí filmy, které už nejsou tak strašně smutné. Ale je to asi nějaká reakce té společnosti. Já si myslím, že po těch 30 letech, kdy se tady točily depresivní filmy, tak se teďka tady jich pár jako pozitivních udělalo, my si tady o nich dneska taky budeme povídat. Ale i v tom našem seznamu převažujou jenom depky. To je smutný. Je to fakt jenom jedna debka za druhou. Ale debky táhnou prostě. Debky táhnou, no. Jsou tam příběhy. Já teda, abych navázal na tebe, tak to mám dost podobně s těma gay filmy, protože mně se to nikdy moc nelíbilo a hlavně mě přišli takový jako levný. Že málo kdy byl jako gay film, který mě přišel kvalitní. To je něco jako s církevními filmy. Ty jsou taky hrozný vždycky. Jde v rozpočet. No jde do rozpočet, přesně tak. A protože nemáš tak jako velkou produkci a velký publikum, tak to musíš udělat levněji, ale když u těch jako církevních filmů, tak tam docela velké publikum je, že jo? No to je. Myslím. No ano. Až na Česko. Až na Česko, ano. Já nevím, ty jsi neviděl dost podle mě církevních filmů, asi něco budeš muset zkouknout. Ne, ty jsi mě právě ukázal nějaký trailer nějakého filmu, si pamatuju, kdysi dávno a říkal, ten film je dobrý. A když viděl ten trailer, tak jsem si říkal, dobře, tak to by dávali na Nově ve středu odpoledne. No. Vypadalo to hrozně levně. A když jsi koukal na Chatrč? Chatrč byla nechtěl jsem říct dobrá, ale docela to ušlo. Chatrč ušla. Tam byl herec Avatara. Ano. Jsem byl spokojený. A ještě ta jedna moje oblíbená herečka. Afroameričanka, to mám taky rád. Takže shodneme se na tom, že gay filmy jsme nikdy moc rádi neměli, ale máš nějaký teda oblíbený, aspoň jeden? Modlitby za Bobbyho, bych řekl. Mm-hmm. Ale to jenom kvůli tomu, že není to jako hezký film nebo tak, ale to spíš, co jsem s tím jako prožil. protože ten film jsem použil takzvaně jako takovou berličku pro moje rodiče, když jsem jim řekl, že jako, nebo řekl, prostě když nějak jako vyvinulo se situace a tak, že se mi teda líbí kluci a oni to hodně nedokázali pochopit. A tím, že vlastně v Modlitbě za Bobbyho hraje i docela dost vlastně téma církev, což u nás jako v rodině docela dost jako furt frčí, a je to in, tak mi to hodně pomohlo, nebo jim to podle mě pomohlo, pochopit nějakou takovouhle moji situaci. Než se na to pustíme, na to zhodnocení těch filmů, tak si všimněte, že nejsem spocený. To je co? Teď, co teda nás neposlouchají a vidí video, tak si určitě všimli v posledních dílech, že ze mě tady teklo, protože náš mikrobit je opravdu mikro a je na jižní stranu a měli jsme tu vždycky asi 40 stupňů. Ano, jsem tady štěpěho vždycky otřít od potu. A teď zase já tady mrznu a mám sousinu z té zimy. Ale mě je příjemně, takže podám dneska dobrý výkon. My jsme totiž tuhle epizodu museli celou přetočit. To se vám tady přiznáme. Protože jsem byl za prvý spocenej, omámenej a tím, jak jsem byl omámenej, tak jsem tady dokonce během natáčení té epizody usínal. Ale my chceme vydávat jenom kvalitní epizody a proto to jedeme znova. V našem seznamu máme ale i filmy, které jsme spolu asi neviděli, nebo možná částečně, ale už je to delší dobu. My si tady dneska budeme probírat hlavně filmy, které jsme viděli v poslední době, když jsme se připravovali na tuhletu epizodu. Ale můžeme doporučit ještě tady filmy a seriály, jako je všem známá Zkrocená hora, to si viděl určitě, že? Ano, to je legendární film. Moje kamarádka Anička, který jdeme na svatbu, tak má z toho filmu dodnes trauma z dětství, protože se s mamkou na ten film koukali a nevěděli, o čem to bude, tak si říkali kovbojové a koukali se a najednou šli stanovat a najednou se v tom stanu začali prát. A začali se prát takovým divným způsobem a od té doby má trauma. Takže nepouštět dětem. Je i zajímavý teda. 2. září 2005 tak byl na festivalu v Benátkách představen a pak i získal několik cen, ale takových jakože Oscara. No tak je to samozřejmě kvalitní film, všichni ho známe, takže o něm tady nemusíme více vyprávět. A ještě cenu BAFTA. Ještě cenu BAFTA, kdybyste nevěděli. Nezapomeňte. Nezapomeňte, přesně tak, BAFTA. Jdeme dál. Já Simon, moc milý film. Víš vůbec, co to je za film? Jo. Já jsem viděl. No to doufám. Myslím, že jsi říkal, že jo. Jasně, že jo. Pak je Červená, bílá a královská modrá. To je taková pro nás, jsme na to koukali, taková jako Rosamunde Pilcher pro geje. Jo. Takový ty kanadský filmy, co vždycky dávají před Vánocema. Takový ty kanadský vánoční filmy, takový ty levný. Nebo německý. Tak mně to přišlo dost podobný. A zajímavý bylo, že tam hrála ta jedna herečka, která je docela známá. Americkou prezidentku. Byla to hodně jako velká splácenina, jo, byly tam princové. Ale jako hezký, já si myslím, že právě pro nějaký jako mladý lidi, tak je to takové jako prostě hezký. Samozřejmě, prostě se vžiješ prostě do toho syna americké prezidentky. Ano. Do toho se vžije každý. No, to chceš. Samozřejmě máme tady znova Srdcerváče, takže znova je zmíníme. Proč ne? Rád udělám tomuto seriálu reklamu. Mimochodem, teďka jsem viděl teaser na 3. sérii a ten má vycházet možná už dřív, než vyjde tento díl. Takže se jděte kouknout. Nebo už jste plní dojmů toho úžasného seriálu. Ano. Tak jdeme teda konkrétně tedy, jo. Tak. Povídal jsem o Modlitby za Bobbyho film. Máme to i v angličtině samozřejmě. Prayers for Bobby. A podle ČSFD to má 83%. Je to drama, životopisný film z roku 2009 a natočen v USA. No a jak ses při tom teda filmu cítil? Ty jsi říkal, že jsi to pouštěl svým rodičům. Já si myslím, že neoslovil až tak mě, ale jako právě ty rodiče. Oni pak furt o něm povídali, o tom filmu. Mně už to bylo úplně jedno. To je úplně vymodlený film. jo, co jako, prostě. Nechápal jsem, že je to tak sebral, ale tak jako prožívali to, že jo, zrovna, takže to pro mě bylo důležité. No a samozřejmě máte tam i tu Waver, kdo má rád, nebo Viver, nevím, jak se teď říká ta herečka. Prostě ve střelce. Ano, ta tam má jako velkou roli. Hezky to zahrála. Další film máme Dej mi své jméno. Call me by your name. Má 79% na ČSFD, což je velmi dobré hodnocení. To si myslím, že film, který taky zná asi dost lidí. Ano, nebojte se, nebude tady jenom mainstream, ale půjdeme samozřejmě i do větších hloubek. Je to film, který se odehrává v Itálii. Mně to přišlo super, protože tam bylo zobrazený takový to pomalý léto, prostě někde na venkově. Úplně jsem si představil, jak když jsem byl o prázdninách vždycky třeba u babičky. Je s jediným rozdílem, že jsem tam nikdy nepotkal nějakýho hot týpka, se kterým bych si pak tam hrál z broskví. Ale víte, na jakou scénu narážím. Na tu broskvovou. Na ty půdě. I myslím, že jo. Takže tam byl takový jako nepatrný rozdíl v mém životě a v tom filmu, ale dost mi to připomnělo takový to dětství a takový to pomalý léto během puberty. Je to film teda od tvůrců z USA, Itálie, Francie a Brazílie. Je to hodně z toho cítit, ta Itálie. Tak odehrává se to v Itálii. Ano. Z roku 2017. Drama, to je. Přijde mi to spíš teda taková jako romantická. Je to romantika. Jako hodně romantika teda spíš. Nebudu vám samozřejmě říkat, jak to skončí, jak to bude. Já jsem tam poprvé potkal Timothého Chalamet, takového herce z té Duny. Teď už. Ale já si myslím, že ho stejně všichni znají. Call me by your name. Podle mě ho prostě všichni znají od tamto. Ale on hrál i předtím ve filmech. Ale tady byl nejvíc jako viděnej. V Interstellaru byl taky. Jo, ale tohle podle mě mu jako začalo kariéru díky tomuto filmu. Tak když jsi tam hrál z brosky, tak aby to se není co divit, že jo? Ale mě jsem měl furt jako zabranýho jako geje. A to mě taky zajímá. Hodně lidí teď řeší, že by se měly dělat kvóty na to, že gay role mají hrát jenom gay lidi. Má to tak být? Samozřejmě, že nebudeme dělat žádné kvóty, to je přece jasný. Já v divadle hrál taky heteráka a moc jsem si to užil. Jo, já taky. Když jsem tam pusinkoval svoji slečnu. No, nejenom pusinkoval. No. Ale myslím si, že to je právě jako ten úděl toho herce, ne? Jakože právě dokázat znázornit jiné jako osobnosti. Ano, máš dokázat prostě zahrát všechno. Jo? Je třeba, ale si myslím, že lidi, kteří jsou třeba nevidomí nebo lidi s nějakým postižením, tak si právě myslím, že by mohli dostávat tyhle ty role. To zase ty kvoty, no. Ale jako jo, taky samozřejmě myslím, že je to jako víc férový, protože kdy jindy mají mít takovouhle roli, že jo? Přesně, jindy se ukázat. Než právě v takovýchto rolích. To si myslím taky, to by mělo být podle mě jako správný, no. Ale zase vám třeba dát toho jednoho herce z Francie. Teďka byl i na zahájení olympiády v nějakém videu. Je to ten herec z Asterixe a Obelixe, z Mise Kleopatra a on nemá jednu ruku. No jo, to jsi mi pak řekl. No, ale oni mu to tam vlastně celou dobu zakrývali, vždycky používali jenom tu jednu a on hrál právě takhle ve vícero filmech, je docela jako známý herec francouzský a ve většině těch filmů to je nějakým způsobem jako vyřešený nebo zakrytý. Je úžasný. Což mě přišlo vlastně vtipný, ale taky jsou filmy, kde to je jako jasně přiznaný, ale že i vlastně s takovýmhle postižením se dá vlastně jako pracovat v herecké branži. Další film máme Blízko, neboli Close v angličtině, na ČSFD to má 80%. A řekněme, že je to trošku alternativní film, drama, Belgie, Nizozemsko a Francie, tito lidé z těchto zemí na tom pracovali. A je to z roku 2022, což není tak starý film. A vím, že to teda mělo hodně velký mediální zásah. Už když to vyšlo, ten film právě, někde na nějakém festivalu podle mě to bylo, a všude to byly ty reklamy na to. I možná kvůli tomu, že se tam nebáli zapojit, což je docela dost zajímavý, malý kluky do gay filmu vlastně. Ale takhle, my nevíme, jestli to je gay film. Ano, to vlastně nikdo neví. Je tam to jsou jako jenom spekulace a je to o velmi blízkém přátelství do dvou kluků, které samozřejmě pak v tom filmu nějakým způsobem ty spolužáci podezřívají z toho, že by spolu něco mohli mít, ale já si dokážu představit, že vlastně ty kluci prostě byli hetero a jenom se měli rádi a měli k sobě hodně blízko. Tak to vidíš ty. No. Já to můžu vidět jinak. Přesně tak. Najděte si sami svůj pohled na věc. Já jsem upřímně nevím asi, jak to bylo, jako asi přišlo mně, že budou gejové, minimálně ten jeden. Ale... Bylo to trošku znát. Odsoudím. Jo, měl malý nos. Ale... Nebo velký. Ale ten film byl dost vlastně smutný. Ono tam je pak dost takovej příběhovej twist. Já jsem tam chvílema trochu natahoval, ale nenechal jsem to ze sebe pustit. Chvílema natahoval. Já jsem tady u toho začal bulet třeba... Já jsem si na začátku říkal, ten film mě vůbec nebere. To vůbec není ono. A pak třeba po 15 minutách už jsem jenom brečel. Pořád jsem jenom brečel. Neustále. A ty furt nic. A já jsem jenom brečel. To bylo hrozný. A hlavně, on je to, já si myslím, že to musí být prostě z nějaký skutečnosti, nebo že to musel zažít třeba aspoň ten scenárista. Protože je to tak jako reálně napsaný, že tohle jako jen tak nevymyslíš. Hlavně i ty herci tak byli strašně, hlavně ty dětští herci, tak byli strašně realistický. Ano, bylo to hodně autentický. No, jako velmi povedený film. Ale teda doják. Takže kdo se chce dojmout, ano. Ale ne tím dobrým způsobem, tak se podívejte, vzkažte si večer. Ne, neskazí. Ne, ale mě to pak jako docela, nevím, ochromilo. Ano. Protože jsem pak nad tím přemýšlel další 3 dny. Je to tak. Jestli ten kluk je gay nebo ne. No, nebudem vám říkat, o čem to bylo, ale je to pro trošku silnější nátury. Máme tady další film, který se jmenuje Slon, neboli Elefant, kdybyste neviděli, jak se řekne anglicky slon. Na ČSFD to má 71%. Je to film z Polska z roku 2022. My jsme si ho shodou okolností pustili den potom, co jsme přijeli z Polska. Tak tematicky. V Polsku nám ho totiž blokovali. Kvůli IP adrese, protože ono to bylo tento film na i vysílání od České televize a v Polsku to bylo zablokované. Já si tak trošku možná i myslím, že polská vláda tento film blokovala, protože to byl gay film, ale to si samozřejmě nemůžu být jistý. Vyložte si to taky sami. Jenom spekulace. Každý má na to i svůj pohled. No, rádi bychom přečetli jména těch herců, ale Jan Hrynkiewicz a Pavel Tomaškevský. Takže takhle. A režie Kamil Kravčický. Kravčický. Asi. Jo, nebo Kravčický. Ale mně to přišlo zajímavý, ten film i vlastně, kde se odehrával, protože on se odehrával na pomezí Tater, polských Tater. A já jsem tam právě minulý rok o prázdninách byl, v těch polských Tatrách. To je právě takový jako malinký výsek Polska, kde jsou nějaký hory, tak tam vlastně v Polsku žádný hory nejsou, pak ještě kolem Krkonoš. Takže i vizuálně si myslím, že to vypadalo docela hezky, ten film. No a ten film je vlastně takové malé výsky, vesnice. Samozřejmě víme, že v Polsku jsou velmi věřící, jsou tam katolíci, takže podle toho ten film taky tak nějak vypadá. Je tam mladý chlapec, který žije na farmě se svojí matkou a najednou do té vesnice se přistěhuje, vrátí vlastně jeden týpeček místní. Samozřejmě ve filmu najdeme víc dramat, to by nebyl gay film. Na rozdíl od těch filmů předtím, kde teda dobře byla nějaký hrátky z broskví, tak tady byly docela i nějaké lehtivé scény. No dobře, prostě chtěli jsme vidět nějaký gay film, kde bude něco odhalenýho. Myslím, že to má spousta gayů takhle. Proto se to často v gay filmech děje. Ale my jsme zrovna narazili na takový, kde se to moc nedělo. Ale ten upřímně jsme si nehledali kvůli těmto scénám, ale kvůli tomu, že to bylo v Polsku a my jsme chtěli vidět něco z Polska. Jako název Slon. Jo, takhle. Trošku jsem to čekal. Ale to nebylo podle toho. Ne, ale... To bylo podle toho porcelánového slona. Další film máme Dokud se tančí anglicky and then We Danced. Na ČSFD tento film má neuvěřitelných 76%. V té době, kdy jsme si to hledali. Myslíme, že se to nezměnilo. Samozřejmě nepřekvapivý drama. Zase. Je to švédsko-gruzijský francouzský film. Ale odehrává se celou dobu v Gruzii. Což je na tom velmi právě zajímavý. Vlastně je to pro mě hodně i dokumentární film. Přesně, pro mě taky. Já jsem si pak i dokonce musel do mapě hledat, kde přesně Gruzie je. Protože jsem tak jako tušil, v jaké části světa se nachází, ale úplně jsem třeba neviděl, s jakými státy sousedí a tak. Takže pro mě to bylo i dost poučné. Z roku 2019 je. Jako koukněte se na to. Ale nejsou to žádný srdcerváči. Nejsou, ale je to zase depka, je to hodně i o tom, jak to v Gruzii chodí, takže se tam ty gejové vlastně v podstatě musí skrývat. Ale a když to řeknou na veřejnosti, tak v podstatě mají zkaženou kariéru, rodinné vztahy a všechno, ano. Takže to většinou skončí, takže musí se odstěhovat. Je dobrý to vědět, protože je dobrý se vážit toho, co prostě má člověk, že jo, v životě. A když se koukneš na něco takového, jako třeba právě třeba jako gay člověk, tak si uvědomí, že tady nemáme tak špatný práva. Ale furt je to se vylepšovat, tady jako to zazní. Ano? Tak, ale mně to přišlo i zajímavý ohledně toho, protože ten film se odehrává z tanečního souboru, který tančí národní tanec gruzínský. A přišlo mně, že jsme tam i poznali prostě nějakou takovou tu gruzijskou kulturu a ty věci kolem toho. Ale samozřejmě klasický příběh, je tam tanečník a najednou do té taneční skupiny přijde nový tanečník, který tvrdí, že má přítelkyni, ale moc dobře víme, že sice přítelkyni má, což se taky v gay světě dost často stává, že mají přítelkyně, děti, manželky, ale pak si dají nechat říct. Takže tento film je o něčem podobném, samozřejmě ten konec není úplně jako happy end, ale na druhou stranu vlastně happy end to trochu byl, protože ten hlavní hrdina si něco uvědomil a podle toho se zařídil. No a teďka to si tady řekni ty, protože to je tvůj oblíbený film, který se ti líbil. To je pravda. Jestli teda mám říct jako nejvíc oblíbený film z těch filmů všech, tak je to V jeho očích, v angličtině The Way He Looks. Na ČSFD 79%, ale dal bych mu klidně víc. A já jsem na něho hodně myslel po tom, co jsem na něj kouknul. Na koho jako jsi myslel? Na toho herce? Na ten film. Tak moc, že jsem si ho našel ještě na YouTubeku a tam jsem našel, že je i zkrácená verze. Má trošku jiný příběh ta zkrácená verze. Ale je to hezký. Doporučuji kouknout na ten film a pak se podívat na tu zkrácenou verzi. Protože samozřejmě v tom filmu člověk získá víc jako sympatie, že jo, k těm hercům a více s nima dokáže propojit. Ale to není zkrácená verze toho filmu, ale to je jako krátký film, ano, který byl natočený předtím, než natočili ten dlouhý film. Je z roku 2014, což to absolutně nechápu, že mám rád takovýhle vlastně film v takové době, protože v takové době netočili takovýhle filmy. No hlavně on to je film brazilský, takže tím, jak my se tady často koukáme prostě jenom na filmy, které se točí v USA, v Evropě, ve Velké Británii, tak tohle nám tak nějak trošku uniklo. Ano. Je to drama, ale romantický a nejvíc, co jako je na tom zajímavého, je to, že hlavní hrdina je slepý. A já jsem to samozřejmě ještě prolustroval i do reality, protože mi to hrozně zajímalo. A zjistil jsem, že v realitě není slepej ten herec. A ani není gay. To úplně zkazilo všechny kvóty. Úplně mi to rozbořilo. Celý moje myšlení. Já jsem říct to zprostý. Nevím, jak se tam objevilo. Jako rozdalo? Mně se ten film tak líbil, že jsem u něho usnul, ale to je u mě velmi normální, takže já jsem si ho potom pustil druhý den. Vlastně jako polovinu těch filmů, protože my jsme se na to vždycky dívali, já jsem usnul. Viděl vždycky dvakrát. A já jsem se pak vždycky kouknul třeba na druhou půlku znova, protože jsem usnul. Ale ten film byl takový jako příjemný, taky takový herecký výkony mě tam přišly docela takový realistický. Já jsem si celou dobu opravdu myslel, že ten herec je opravdu nevidomý, takže mě překvapilo, že není. To fakt zahrál výborně. Je to taky takový jako každodenní starosti, jako není to nějaký velký příběh, ale je to moc jako milé. Žádné drama. No tak asi proto se mi to líbilo. Akorát pak na konci, a to nechci spoilerovat, ale asi vám to řeknu. Co? Tak oni tam jedou na kole. A ten slepý, nevědomý kluk to kolo řídí a šlape na něm. A ten druhý kluk jede za ním. Nebo jako na tom kole, jako... No, naviguje, no. Spolujezdec a naviguje ho. A to bylo asi upřímně největší drama, který já jsem tam zažil. Ono to mělo být taková hezká scéna nakonec. Že se jakoby uvolnili a on jako zbořil ty hranice a prostě odhodlal se jet na kole, ale já byl u toho tak upocený, že ještě, že byl konec, tyjo. Dalších pár sekund už bych nezvládl. Chápu. Další film se jmenuje Pride. V angličtině zkuste hádat. Také Pride. Dobrý vtípek, co? Na ČSFD má 77%. Je to film taky z roku 2014, takže to byla konkurence. A máme tady první komedii. Ano, první komedie, konečně komedie. A opravdu to byla komedie, i když samozřejmě drama tam také bylo. Ale, a ještě je historický. Je to historický film podle skutečné události, je natočen ve Velké Británii a odehrává se, a teď nevím, jestli ve Walesu nebo ve Skotsku, ale myslím, že to bylo Skotsko. Jo. A zajímavý bylo to, že tam hraje hodně známých britských herců, hodně herců z Harryho Pottera, což jsme si taky všimli. Milovníci Harryho Pottera, přijdeme si na své. No a ten příběh je takový, že v 70. nebo 80. letech, teď si nejsem jistý, kdy vládla Margaret Thatcherová nebo železná lady ve Velké Británii, tak samozřejmě tam byly nějaké škrty a horníci po celé Velké Británii zahájili velké protestní akce, protože chtěli prostě svoje práva, chtěli zvýšit platy a ty horníky právě šli podpořit gejové, protože oni se rozhodli, ti gejové, že vlastně gejové jsou taky nějaká jako menšina, která je utlačovaná a teď se najednou objevila další menšina, utlačovaná vlastně vládou, tisky i odsuzoval, jo, co si ty horníci dovolují stávkovat, tak se rozhodli je vlastně jet podpořit a vybírat na ně peníze, na ty horníky. Takže gejové a lesby doslova vybírali peníze na horníky, aby byli zajištění v průběhu těch stávek. Jo, aby dostávali ty platy a tak. A bylo právě hezký ten kontrast toho, jak vlastně ty gejové, myslím, že byli z Londýna, tak jak se vydali prostě někam na vesnici úplně do nějakého prdelákova do Skotska, kde vlastně široko daleko nikdy neviděli geje a pro ně to bylo něco exotického. A jak spíš neviděli vlastně geje. Ti vesničané, co tam jsou, tak jak se vlastně seznamujou s těmi geji, protože ze začátku vlastně oni ani tu pomoc od nich přijmout nechtěli, že jo? A vlastně do toho dotáhly takový ty manželky jejich a ty vlastně ty ženy z té vesnice, takže mi to právě přišlo i dost takový jako vtipný ten kontrast. Trošku stereotypní. Ano. Ale psal to sám život. Přesně, podle skutečné události. Ale je hodně hezký, že třeba my, když jsme byli na Prideu, tak mně přišlo, že spousta lidí vlastně vůbec ani neví, proč tam je. Nebo jako ví, oni to se tam jdou ukázat. Ale v tomhle filmu je dost jasný, o čem Pride je. A možná i proto je i v těch cizině, nebo tady přímo jako v Británii, branej víc vážně, i celkově jako společensky, což podle mě jako u nás v Česku až teprve teď nějak jako začíná být vnímáno díky médiím, že to konečně dokážou předat těm lidem, o čem to je ten Pride. A tady je vidět, že i historicky právě v Británii to šlo velmi jako zajímavě v tomhletom směru, že jo? Tak to byly taky jedny z těch prvních prideů, co vlastně byly, a ty první pridey tak byly hlavně o těch právech, že jo? No. Tak jsme si za ty roky taky jako dost posunuli a... Ale jestli to bylo, tam byl prostě příběh toho, že gay komunita pomohla právě těm horníkům, kteří byli vlastně poškozený od té vlastně vlády nebo té krize. A vzniklo tam nějaké pouto a to jako můžeme vyspoilerovat, nebo ne? Můžem, si myslím, že ano. Tak je to myslím, historie, stala se to. Od začátku toho filmu je jasný, jak to dopadne, takže... No prostě šli podpořit na ten Pride, že jo? Ti horníci šli podpořit geje na Pride, ano. Což je jako wow, takovýhle věci se dělají. Další dílo máme Philadelphia. Anglicky? To jsem zvědavý. Philadelphia. 85% na ČSFD, což je velké číslo a je i největší, které tady máme z těch filmů. Tatarada, podle ČSFD je výherce. Je to drama. Samozřejmě z roku 1993 a hraje tam námi známý Tom Hanks. A samozřejmě hlavní role HIV. Je to soudní drama, vlastně celý ten film. Dost těch scén se odehrává přímo jako u soudu. Je to o tom, že vlastně toho hlavního hrdinu vyhodili z práce kvůli tomu, že má HIV, že se ty vlastně ti šéfové dozvěděli, že má HIV. Oni si samozřejmě vymysleli nějakou kličku, nějaký jiný důvod, proč ho vyhodili, ale on si myslel, že to bylo právě kvůli tomu HIV a vlastně i kvůli tomu AIDS, který se mu tam pak jako rozpoutal. A celý ten film je vlastně o tom soudu. Protože ještě je zajímavý to, že ta hlavní postava vlastně sám byl právník a pracoval ve velké právnické firmě. Ono jde i o tu dobu, kdy je to vlastně znázorněný. Z roku 1993. No ale samozřejmě ten příběh, myslím, z 80. let, že to taky vlastně šlo trošku do minulosti v tom filmu. Přesně. Takže i v tomhle je to vlastně zajímavé, ale není to podle skutečné události, možná nějaké prvky, inspirace. Ano, ale byla napsaná podle toho předtím kniha a je to sfilmované vlastně literární dílo. My tu otáčíme list na naše další poznámky a máme tu film Všichni moji cizinci. Ten má 73%, v angličtině se jmenuje All of Us Strangers. A ten film byl takové jako drama, trošku fantazie a řekl bych i trošku takový romantický, lehce horor. Ale jako lehce, jakože mysteriózní to bylo trochu. Jako on to byl dobrý nápad, ale vlastně je docela blbost. Jo, samozřejmě si musíte odprostit, že to není jako ve skutečnosti možné a že to není realita. Prostě reálně je to fakt fantasy, je to zaškatulkovaný do fantasy žánru. Ale nepředstavujte si s tím, že tam někdo lítá na drakovi, jo? Nebo že to až takový fantasy není, jo? Ono to ze začátku vypadá jako dost jako obyčejný film, vlastně docela nudnej, ale pak se to najednou rozjede, protože tomu hlavnímu hrdinovi se začnou zjevovat rodiče, kteří jsou už dávno mrtví, kteří vlastně umřeli při nějaký autonehodě v dětství. Hlavního hrdiny mamka je vlastně královna ze seriálu Koruna, ale ta první. Ta jako ta herečka z těch prvních dvou řad seriálu Koruna. A tam bylo právě zajímavé, že ty rodiče, jak by jakoby umřeli, tak pořád měli mentalitu v kolik? Třeba před 20 lety. Z 80. 70. let. Takže tam se hodně porovnávalo vlastně, kdy je ta přítomnost vlastně s tou minulostí a jak vlastně oni na to pohlíželi, jako vlastně společnost, že jo, vlastně zastupovali a jak se na to pohlíží teď. Jakou cestu jsme jako společnost vlastně ušli. Ale co mě přišlo vtipný, tak v tomto filmu, když ten hlavní hrdina řekl svý mamince, že je gay, tak reagovala tak, jako ve většině těch filmů, co jsme viděli. A to bylo, že za první, je to strašně osamělý život. Zemřeš sám, budou tě okusovat kočky a psy ve tvém bytě. Najde tě tam někdo až po 30 dnech, kdy prostě budeš smrdět až do 3. patra. Druhý bylo to, že společnost na tebe bude zlá, budeš na okraji společnosti, ten život budeš mít opravdu těžký. Hlavně, co jsi to vybral? A pak samozřejmě podezření, že to dělá jenom proto, aby byl zajímavý a proč si vybral tuhletu cestu. No samozřejmě, asi si ji nevybral, že jo? Ale tvoje mamka vlastně taky říkala něco podobného, ne? Ano, měla podobný názor, no. Něco zajímavý, mi to vůbec nedošlo, že někdo takhle přemýšlí. Proč by si někdo vybíral horší cestu? No přece, abys byl zajímavý. Jo, určitě. Ale abychom jenom nehanili ten film, tak ta zápletka na konci je zajímavá, i když jsem ji věděl už od začátku. Ty jsi to zase odhalil na začátku. Ano, ty máš jako dobrý jako schopnosti. Na tohle jo, no. Ale tě mám horší zážitek. Protože mě to prostě jako nepřekvapí, že tam wow efekt vlastně nemám. Ale u jiného filmu, když jsem ti ho pouštěl na podobný téma, teď nemůžu říkat jaký, protože bych vlastně prozradil celou tu zápletku, ano. Tak jsi to taky ty jsi to vlastně neodhalil. Až 10 minut před odhalením jsi to odhalil. Takže odhalil. Jako. No ale až ke konci filmu. A ještě v jedné divadelné hře jsem to odhalil. Jo, jo. A nemůžeme říct co, protože to by byl spoiler. Přesně tak. To jsou jenom takové kousky, které vám nic neřeknou. Ne, já vám to teďka řeknu, ale upozornění, je tam spoiler, takže kdo teďka nechce slyšet spoiler, tak si zaspěte na 10 sekund uši. Neříkej to. Ty začne odpočítávat. Neříkej to. 10, ten hlavní hrdina je duch, je mrtvý. A ten film, co uhled, byl šestý smysl. Tak určitě to bylo 10 sekund. Teď, no jako mě nevadí spoilery, takže sorry, jestli to někomu vadí. Další film? Další film. Zamluvme. Kluci z party. 62% na ČSFD, v angličtině The Boys in the Band. Drama. 2020 USA. Hlavní hrdina je Sheldon Cooper z Teorie velkého třesku, ten herec. Já si myslím, že to je jako podle nějaké divadelní hry, protože on celý ten film tak dost se odehrává. A podle mě to je z divadelní. Já nevím, to se určitě nepamatuju, ale odehrává se celý vlastně v jednom bytě. Řekl bych, že je to spíš pro starší generace. I podle toho, ty gradace toho filmu a celkově, jak je to natočený, nepřijde mi to moc jako pro mladou generaci. Asi ne, jako já mám rád filmy, které se vždycky odehrávají v jedné místnosti nebo na jednom místě. Já jsem si jednu dobu na tom dost ujížděl, ale tenhle ten film úplně jako nefungoval a ty hlavní hrdinové byly gejové a byly trošku starší gejové a řešili tam hodně právě problémy, který si myslím, že už dnešní generace by úplně neřešila, takže nechci říkat, že my jsme tomu nerozuměli, jako chápeme, jak to asi fungovalo v minulosti, ale úplně jsme se nedokázali s těma hrdinama tam vlastně stotožnit. Ne, jako stotožní se s těmi. Já jsem se s nima tady nestotožnil. Tak je to nějaká jako empatie, ale víš, že ti to jako nic moc nedává, jo? Že tam vlastně cítíš se trošku chytřejší než vlastně ty herci tam, že jo. Že je to takový, jako když koukáš na sex ve městě a hlavní představitelka dělá absolutní nesmysl a furt nechápeš, proč to takhle má. No a prostě ten film má 62%, hodnocení odpovídá asi kvalitě, ale kdo máte rádi takový minimalistický filmy, tak určitě se podívejte. Mm-hmm. Teď jsme asi úplně nedělali dobrou reklamu, ale a líp to asi popsat neumíme. Další film je Icemire. V angličtině Icemire. To není ani anglický film. Teda film z USA. Ale myslím, že to je rakouský film. No, je to rakouský film. Začal se v 66% a je z roku 2022. Což je docela taky jako mladé dílo. Drama, řekli jsme? Řekli jsme, nebo nevím, jestli jsme řekli, ale opět drama. Opět drama, což není překvapivé. Ale z jakého prostředí, to je zajímavé. Z vojenského. Ano, vojenské prostředí a samozřejmě hlavní hrdina je nový kadet, který je na vojně a má tam nějakého, nevím, jestli to byl kapitán nebo co to bylo za hodnost, ale ten je cvičí, takže ten hlavní hrdina je ve výcviku a zkuste hádat, mezi nimi začne být nějaké stépnutí. A původně ze začátku to nevypadá, že ten kapitán je na hochy, ale pak se ukáže, že je. Až moc. Až moc. Bohužel má manželku a děti. Podle mě byl major. Nebo tam byl něco. To je asi. Jako kapitán. Jack Sparrow. Mám trošku borda v těch hodnostech, jak vidíte. Ano, asi to byl major. Ale oni tam budou nějaký kapitáni taky jako voják. Ale tohle není dost důležitý. Ale je docela zajímavý, že my jsme to našli úplně náhodou. Já jsem jenom prostě pustil film. Jo, trošku jsem tušil, že tam může být gay film, když je na hlavní obálce jako nějaký dva vojáci nebo něco takového. Kteří se líbají a šají si do rozkroku. Já jsou náhatí. Ty jsi vlastně hledal původně porno. Ne, to vlastně to nebylo tak prostě ani poznat. Prostě náhodou jsem na to narazil. Třeba prostě mám rád váleční filmy To nebylo válečný, to, mně to přišlo jak takový ten film, jak je takový ten český, takový ty Černý baroní nebo něco takovýho. Ale pro ní dobro to tak vypadalo. No vypadalo, prostě jsem si říkal, proč si to na ten film vybíráš, pak jsem si všiml, že koukáš na tom plakátu, si šaj do rozkroku, to já nevím, pravda. Jo, ale bylo to jasný. No ale ten major, teda ne ten kapitán, ale ten major jsem chtěl říct, že mi není sympatický, protože měl manželku a děti. A pak se takhle začne popotahovat s místním floutkem. Teď si svoji reputaci jistě tady naklonil. Jo. Takže tento film doporučujeme. Má 66%, je to trochu víc než ten film předchozí a bylo to na tom hodnocení i na tom filmu jako znát. Ale pojďme ještě níž. Máme tady Moonlight. 64. 64% na ČSFD. Anglicky Moonlight. Je to drama z USA z roku 2016. A já si pamatuju, že ten film vyhrál nějakého Oscara. Nevím, jestli ten film nebo nějaký herec, ale nějaký Oscar tam byl. Co k tomu filmu dodat? Já jsem u něj opět usnul, tentokrát ne na konci, ale už někdy v první půlce. Ten film je rozložen do takové dlouhé časové osy, kdy vlastně na začátku vidíme, já nevím kolik, 12letýho kluka. Ten film začíná, když mu je 12 a postupně s ním procestujeme až do nějaký 30, 40, nevím kolik mu tam mohlo být na konci. A jsou to vždycky takový jakoby zvláštní úseky jako z jeho života, jak tím životem proplouvá, ale mně přijde, že po každý ten jako ta dělá linie nejenom skončila, nebo byla utnutá, ale nebyla dokončená, najednou jsme se posunuli v čase. No já bych podotkl, že mi to vlastně moc nevadilo, že ten čas tak rychle utíkal, protože on je moc hezký, když vyroste, když je dospělej. Jo, no, jasný. Ten hlavní herec. Takže vlastně nevadilo, že to tak jako uteklo. Ale nevím, je to takový hodně americký to je. My samozřejmě ty filmy tady nechceme jako pomlouvat, nebo tak možná jako i vyznívat, to říkáme. Některý jsem pomluvil, ale jako stojím si zatím. Já si myslím, že bychom tyhle filmy měli podpořit. Je to těžký do takových témat. A i tohle téma bylo velmi jako složitý. Nejenom, že tam bylo vlastně gay tematika, ale byly tam i drogy. A vlastně i hodně o afroamerické komunitě v USA a o té problematice. Přesně tak, že byl to velmi vlastně těžký film. Tak těžký, že hodnocení dosáhlo až... Kleslo. Hodnocení, ano, přesně, kleslo na 64%. Ale je to hezký film, mně se to jako samozřejmě líbilo. No a teď, jako takovou tečku na závěr, se přesuneme ke dvou seriálům, které mají taky docela vysoké hodnocení. Jeden z těch seriálů si asi neviděl, si myslím. Jmenuje se Hledání, aneboli Looking anglicky, má 79%. Je to seriál od HBO, který měl jenom 2 řady. 3. řady už se nedočkal, ale myslím, že to ukončil nějaký takovej ten televizní film, kde se vlastně všechny ty dějové linky narychlo ukončily, protože ten seriál, co si pamatuju, tak neměl až tak vysokou sledovanost. To je škoda, no. Takže ten film byl prostě o takovém životě mladých gayů, myslím, že to bylo v San Francisku, ale nejsem si úplně jistý. A bylo to o seznamování, bylo to velmi jako takový realistický a bylo to nějaký jako první film nebo seriál, který jsem takhle viděl, kde mě tam přišly jako realisticky stvárnění gayové. A poslední dílo, které tady pro vás máme, je seriál, byl by to Hřích, It's a Sin, 85% na ČSFD doma. Taky od HBO. A je to docela nové dílo, 2021. A samozřejmě je to HIV. První díly jsou takový pozitivní, až všichni si tam užívají, mají tam hodně sexu, různý sex i ve více lidech a tak. Ale pak samozřejmě je vidět, jak to končí. Nebuďte promiskuitní. Nebuďte promiskuitní, přesně tak. To je naše rada na závěr. Protože byste taky takhle mohli dopadnout. Ale chceme říct, že vlastně teďka už jsou ty lékařské postupy trochu jiné. Ta věda se za tu dobu trochu vyvinula, takže... Ano, nyní i člověk z HIV můžeš žít plnohodnotný život a ani to na tom člověku nemusíte poznat. A taky už to není tak, že si musí třeba k sobě hledat člověka, který je taky nakažený, ale už dokážou lékami udělat to, že mu potlačí ten vir v sobě tak, že už ho nedokáže přenést. A to je úžasné. To, kdyby ten hlavní hrdina tenkrát věděl, tak pokračuje dál. Tak pokračuje v těch grupon akcích dál. Takže ano, to byl seriál na závěr. A vy nám můžete do komentářů dát nějaké doporučení na takovéto gay filmy. Řekněte svůj názor na tyhle filmy, to nás určitě taky zajímá. A svůj oblíbený film. To mě asi nejvíc zajímá. Na to se máme ještě my podívat. Přesně tak, protože na tom seznamu máme ještě hodně filmů, který musíme projet. Teďka bychom si trochu rádi dali pauzu a podívali se i na nějaký jiný žánry, protože jsme tady měli období, kdy jsme jeli jeden gay film za druhým a takovou debku už nechci zažít. Přesně. Jo, chci si tam teďka hodit nějakou komedii, nebo nějaký fantasy, nebo nějaký sci-fi, něco, co prostě jako dopadne dobře. A žádnou debku, ale dejte nám určitě doporučení. A jestli se vám tenhle ten díl líbil a celkově se vám líbí naše tvorba a co děláme, tak budeme moc rádi, když nás budete šířit dál, když nás budete sdílet a když nás podpoříte. Třeba i na tom HeroHero. Je to na vás. My budeme rádi za každou cestu, kterou si vyberete. Tak se na vás budeme těšit zase příště. Ahoj. Ahoj.